Dobrý večer. Tři poslední kroky musí ještě udělat česká fotbalová reprezentace na konec kvalifikace o evropský šampionát. Dnes ji čeká první z trojice zápasů, a to na půdě už jistého postupujícího ze skupiny D Německa. Jen případná výhra nad Němci v mnichovské Allianz Aréně nás může už dnes posunout také na Euro 2008 právě po boku našich soupeřů. Vysoce prestižní souboj s Německem bude ve studiu na Kavčích horách sledovat a glosovat specialista na tamní fotbal Günter Bittengl. Vítejte ve studiu Fotbal. Dobrý večer. To, že Němci dnes nemusí bodovat vzhledem k jejich mentalitě, asi nebude pro charakter zápasu důležité. Tak já myslím, že určitě ne. I přesto, že už tady bylo řečeno, Němci už mají postup v kapce, už jsou na Euro, tak budou chtít dokázat, že jsou tam právem. Dostali se tam poměrně snadno a už i v kolárech proběhlo, že se cítí jako horký favorit na zisk mistrovství nebo na titul na mistra Evropy. Takže nám určitě dneska nic nedarují a pro nás je to hodně těžká prověrka. Němci prohráli jen dvě z posledních 26 mezistátních utkání a přes jistotu postupu jsou favoritem nadcházejícího duelu. Fakt, že už Němci na Euro postoupili, nehraje v jejich přípravě žádnou roli. Prestižní zápas proti Česku bude zkouškou z širšího kádru a také charakteru. Mělo to být finále skupiny. Oba soupeři už ale mají v podstatě jasno. Zápas bereme velice vážně. Na tréninku všichni pracují na 100%. Ti, co nehráli v Irsku, cítí velkou šanci a chtějí se proti kvalitnímu soupeři ukázat. Ano, Německo se bude muset v Mnichově obejít bez několika opor. Karetní trest Jense Lehmanna může mít pro zkušeného brankáře zásadnější následky. V Arsenalu totiž nechytá a Timo Hildebrand z Valencie je už natěšený na post německé jedničky. Nebudou hrát ani další členové bronzového týmu z mistrovství světa. Lahm, Ballack, Schneider a Klose. Místo Miroslava Klozeho nastoupí Lukas Podolsky, hráč místního Bayernu. Samozřejmě se moc těším, znám velice dobře stadion i fanoušky. Bude to dobrý test, Česko je vždy nebezpečné. My ale chceme potvrdit naši silnou pozici. Širší německá základna a tradiční sebevědomí asi zaručí, že se ty absence, o kterých byla řeč a o kterých fotbalová veřejnost dobře ví, na kvalitě současné německé reprezentace příliš výrazně neprojeví. Tak já myslím, že už to ukázali v těch posledních kvalifikačních utkáních, kdy dlouhodobě chyběl Ballack, Schneider měl zdravotní problémy a i přesto hráli furt ten svůj fotbal, poctivý, pracovitý. Zapojili do toho spousta mladých hráčů a už tou přípravou před tím domácím šampionátem mistrovství světa ten kádr došířili tak dostatečně a kvalitně, že mají z čeho vybírat a myslím, že to nebude mít žádný vliv na hru. V čem podle vás tvý tajemství vzestupu německé reprezentace po Euro 2004, které nastartoval Jürgen Klinsmann až bronzové medaile na světovém šampionátu a zdárně v jeho práci pokračuje jeho bývalý asistent Joachim Leu? Tak já myslím, že to právě tím, že přišel Klinsmann do Německa, který do té doby žil v Americe, samozřejmě znal německý fotbal, který tam leta kopával za Stuttgart Bundesligu, za národní mužstvo a přivedl sebou prvky, které do té doby v německém fotbale nebyly až tak zažitý a rozbil stereotypy, dal šanci mladým hráčům a začal s nima pracovat a i přes ty počáteční neúspěchy a velké kritiky z hlediska domácích rádoby odborníků prostě ustál a vybudoval takovej tým, takovou základnu, že momentálně z toho Němci těží a myslím si, že dlouho těžit budou. Ani česká reprezentace dnes rozhodně nenastoupí v nejsilnějším možném složení. Český tým do Mnichova přicestoval z rakouského Zéfeldu, tradičního to místa soustředění národního týmu. Podobně jako Joachim Löw musí řešit absence důležitých hráčů také Karel Brückner. V trestu jsou Jankulovský, Baroš a Polák, zraněn Grigera. Ztráty se samozřejmě na obou stranách, já vím, jakou kvalitu náš soupeř rovněž ztratil, že hráči, který hráči vypadli a nejsou k dispozici. U nás je to podobné, čili musíme si poradit jako trenéři a jako mužstva. Do reprezentace se už tlačí další mladí hráči. Po Feninovi dostávají šanci stoper Wolfsburgu Jan Šimůnek a také Sparťan Jiří Kladrubský. Pravděpodobnost jejich nasazení se zvyšuje s problémy Tomáše Rosického. Kapitán reprezentace si před měsícem v Lize mistrů poranil stehní sval. To, jestli nastoupí, je velkou otázkou. Na zápas se nicméně připravuje. Říkal jsem, že mě to pořád ještě trápí trochu a teď budu normálně trénovat. Samozřejmě to všechno vyzkoušíme, jestli to bude dobrý, ale vypadá to, že se rozhodneme prostě na poslední chvíli podle toho, jak to bude vypadat. Ve zpravodajství už se objevila informace, že Tomáš Rosický dnes nenastoupí. Je to klíčová figura současného výběru Karla Bricknera, takže jeho nahradit asi bude složitější než na druhé straně Michaela Ballacka. Tak stoprocentně ta hra našeho národního týmu byla ušitá na Rosickýho kreativitu, pohyb, myšlenky, nápad a
a ty se těžko nahrazují, protože to je to výjimečný hráč a dokazuje to i v anglické lize. Nicméně ty situace můžou nastat i do budoucna, že prostě klíčoví hráči vypadávají a dneska máme tu možnost, kdy nejsme až tolik tlačení do dobrého výsledku, nebo nechci říct, že nechceme vyhrát, ale přece jenom máme ještě v záloze to domácí utkání se Slovenskem. Ukázat, že si jsme schopni prostě se poprat s tím a hrát i bez rosického nějaký systém a být úspěšný. Kolega David Kalou se ptal asistenta reprezentačního kouče Petra Rady, jak chce dnes s Karlem Bricknerem absentujícího Tomáše Rosického nahradit. Tak je to ze zdravotních důvodů, Tomáš není 100% fit, myslím si, že by to bylo i z naší strany neuvážený, hlavně byla tam domluva, Tomáš necítí se 100% fit, proto jsme zvolili tu variantu, že nenastoupí. V základní sestavě je Marek Matějovský, třeba i proto, že odehrál to poslední, dá se říct, příbrané utkání v Teplicích. Tak Matějovský se nejvíc přibližuje tomu stylu hry Tomáše Rosického. Je to hráč kreativní, který prostě umí na této pozici hrát a já si myslím, že to bylo šťastný rozhodnutí, nebo že to bude šťastný rozhodnutí, ale Matějovský si myslím v těch zápasech, který nastoupil, ať v klubu nebo tady, splnil to očekávání, takže si myslím, že moc převratná změna to není. David Jarolím se tady zdravil se svými protihráči. Německou Bundesligu zná asi nejvíce, proč on třeba hrát nebude, jak to odůvodnil trenér, hlavní trenér Karel Brückner. Tak rozhodli jsme se pro složení tří hráčů v prostředku. Galásek, Plašil, Matějovský. Trenér, podobně jsme se dohodli a si myslím, že to hovoří za všechno. A možná ještě taková novinka, Daniel Pudil v záloze na straně, proč on? Tak rozhodli jsme se pro Pudila, protože je to hráč s levou nohou, má ty předpoklady, které taky od něj očekáváme a si myslím, že je to další z té nastupující generace. Kouč Karel Brückner už po několikáté svým způsobem překvapil. Proti té mediálně očekávané sestavě nasazuje Matějovského Pudila a naopak nechává na lavice Jarolíma. Tak to je rozhodnutí trenéra. Trenér rozhoduje o sestavě, pak se zodpovídá, proč ta sestava byla. A když je úspěch, tak se zodpovídá s úsměvem. Když je neúspěch, tak hledá z toho, jak se z toho dostat. Ale v případě Jarolíma mě to překvapuje, protože si myslím, že by byl hodně motivovaný a je to furt hráč, o kterém se říká, že už 2 roky by měl patřit do národního týmu, že má ty schopnosti a myslím si, že ještě tu šanci takovou tu pravou nedostal, aby odehrál 2-3 utkání za sebou a prostě se mu dala ta důvěra. Na druhou stranu trenér se rozhodl nasadit tam hráče, který momentálně vykazují dobrou kvalitu v domácí lize a jsou perspektivní pro národní tým, takže je to jeho rozhodnutí. Co od nás čekáte z hlediska taktického herního? Dá se usuzovat na rozestavení 4-2-3-1, kde by měl Galáskovi s tou defenzivní prací pomáhat asi Plašil? Tak je to asi ta nejpravděpodobnější varianta, že by Plašil měl pomáhat v tom středu. Já čekám, že se budeme snažit vyplnit ten střed hřiště, protože tam jsou Němci silní, jak s nima začneme hrát ten tempo fotbal, tak by mohli získávat ty prostory, které potřebují ke své hře. Takže asi tohleto rozestavení by k tomu mělo sloužit, že jak se říká, zašpuntujeme střed hřiště, budeme se snažit narušovat tu kombinaci a tím, že máme na krajích poměrně rychlí hráče, který umějí vyjet do toho hrotu, tak ty by měli doplňovat to jediného útočníka a pomáhá do té ofenzivy. Tak vidíme, že v útrobách Allianz Areny už je všechno připraveno k nástupu hráčů, tak předáváme štafetu kolegovi Jaromíru Bosákovi. Dobrý večer přeji všem faninkám a fanouškům dobrého fotbalu. Doufám, že dnes to bude opravdu špičkový zážitek, tak akorát na středeční podzimní večer. Co jiného bychom si měli slibovat od souboje českého týmu s třetím týmem posledního světového šampionátu. Tím spíše, že se bude hrát v nádherné Allianz Aréně, krásné stavbě, která je na první pohled zevnitř trošku aseptická, ale co se týká vybavenosti a komfortu takových stadionů, kdybychom měli několik v České republice, to bychom byli asi moc spokojeni.
meine Damen und Herren, und jetzt singen wir gemeinsam die deutsche Nationalhymne. Máme za sebou oficiality, pokud tedy myslíme hymny, teď ještě přijde na podání rukou ve středu hřiště, zatímco Jovi Lev už je v permanenci, co se týká podepisování vstupenek a různých cárků papíru. Dodám, že hlavními rozhodčími, tedy rozhodčími dnešního mače jsou Angličané, tím hlavním pan Howard Milton Webb, jeho asistenty budou pánové Kirkup a Sharp. Předpokládám, že se za maličkou chviličku taky dočkáme potvrzení sestav na jedné či druhé straně. Tohle je ta německá bráně, Hildebrand a dále Janssen, Friedrich, Schweinsteiger, Frings, Mertesacker, Podolský, Metzelder, Odonkor, Trochowski, Kurány, Lev. David Odonkor dostává po delší době šanci, Piotr Trochowski využívá toho, že nehraje Michal Balák. Na lavičce Manuel Friedrich, Fritz, Gomez, Castro, Helmes, Rolfes, Enke. Útočná dvojice jasná, Podolský, Kuráni, tedy jeden velmi rychlý, šikový hráč, druhý důrazný, skvělý hlavičkář, silný v osobních soubojích. Česká o tom už padlo několik slov. Tohle je německá hlavička. Jména, která možná ještě mnoho neříkala evropským fotbalovým příznivcům před rokem a půl, a hle, najednou jsou z nich hvězdy, které startují v základní sestavě. V té české nastoupí brance Petr Čech a dále Pudil, Galásek, Kováč, Matějovský, Koller, Pospěch, Sionko, Plašil, Ujfaluši, Rozehnal, Brickner, trenér, který nechal mimo hřiště Davida Jarolíma, a já se přidám ke Gintru Bittenglovi, protože pro mě je to veliké překvapení, že David Jarolím nenastupuje. Protože právě v Hamburku, kde spolupracuje v záloze s Van der Fartem, ukazuje, že je skutečně vynikajícím hráčem, tím druhým do zálohy za tvořivou hvězdou. Proto jsem takřka 100% očekával, že se dnes na hřišti objeví. Karel Brickner to vidí jinak, tak budeme zvědaví na výsledek. První dlouhý balón na Kollera poslal David Rozehnal. Je pokus Libora Sionka. Pospěch svými výkony ve Spartě si jednoznačně řekl o nominaci a především o základní sestavu. Petr Čech nerozehrál úplně přesně, dostal do potíží Rozehnala. Schweinsteiger přišel rychle o balón, z čeho štěží Marek Matějovský. Zastavil ho Arne Friedrich. Jeden ze dvou Friedrichů, kteří jsou dnes ve výběru Joachima Léva, ale nejsou nějak zpřízněni, jde jen o shodu jmen. Schweinsteiger, uhlídaný Galáskem, Plašil, Kováč, Pospěch, Petr Čech. Hraje se za vynikajícího fotbalového počasí, dnes v Mnichově absolutně vládlo slunce. V podstatě až letní den, noc se také nechová vyloženě jako arktická, proto je počasí zatím
tom nejlepším možném stupni. Výborně zasáhl Kováč proti přihrávce Trochovského, plašil. Matějovský na jeho přihrávku nedosáhl, takže Mertesacker, Schweinsteiger a přesně namazal Kudělovi. Jenomže Daniel Kudil přihrál Plašilovi na paty, ale díky Friedrichovu nedorazu se Plašil dostal ještě jednou k míči a Jan Koller je v obrovské šanci, přihrává na tutový gól Liborovi Sionkovi. Tak to je začátek, který si málo kdo z nás představoval. A musím říct, že tak jak stuhla celá německá obrana, potažmo Jogilev na lavičce, tak stuhli všichni, kdo zrovna nepřijeli v českých barvách do Allianz Areny. Tak ejhle. Plašil centroval na Kollera, který byl možná v milimetrovém offsideu. A protože obránci vystartovali všichni před, tak Koller měl spoustu času, aby se podíval, našel úplně volného Libora Sionka a ten moc jednodušších gólů v kariéře nedal. Hleďme. Trochovský odcentroval, ale Kováč stačil jeho centr dostat za brankovou čáru. Myslím, že Joachim Löw bude mít co vysvětlovat svým seřencům, protože se dopustili několika nedůsledností ještě na vlastní polovině a dokonce i v blízkosti vlastního pokutového území před gólem. Kohler tentokrát je v obrané práci. Schweinsteiger bez potíží odvracel, rozehnal. Trochovský, spoluhráč Davida Jarolíma z Hamburku. Schweinsteiger, Odomkor. Ne zrovna jednoduchý balón pro Frinkse, ale ten si poradil na výtečnou. Trochovský. Schweinsteiger. Trochovský vystřelit umí, copak o to, tentokrát to ale nepotvrdil. Hrál v základní sestavě i v zápase proti Irům v Dublinu. A ještě jednou, klíčový moment úvodní fáze, no... Offside se mávat měl z mého pohledu. Přece jenom Jan Koller poněkud přečuhoval. Zamecel drem, ale sudí nezamával, tudíž akce pokračovala. No a pak už to bylo, jak řečeno, až dětsky jednoduché pro Libora Sionka. Per Mertesacker. Kevin Kuráni se hodně hluboko vrátil pro balón. Dostal ho zpátky. Marcel Janssen. Velmi útočný levý obránce. Friedrich. Trochovský ještě stihl míč na hrací ploše a znovu Marcel Janssen, který hraje první mezistátní zápas na tomto dnes už svém domácím stadionu, protože přestoupil z Mönchengladbachu před sezónou do Bayernu. No a neúplně přesvědčivě Daniel Kudil, bude z toho další rohový kop. Velmi zajímavý poslední měsíc zažívá Daniel Kudil. Do čeho kopne, to se podaří. Frings také se vrátil po dlouhé pauze zaviněně zraněním. Hraje vlastně i včetně ligových čtvrtý zápas v řadě. Podolsky. Po Janssenovi Trochovský. Vyšponovat nahoru se musel Radoslav Kováč. Tak jako proti Irsku.
Většina útočných akcí Německa jde z levé strany. Jansen Trochowski zatím výrazně aktivnější. Petr Čech tak napůl úspěšný v souboji. Kurány. Odonkor. To je jeho specialita, rychlé nohy. Ne, nadarmo mu předstívají turbo jeho spoluhráči. Trochowski. Tentokrát je Petr Čech bez jakéhokoliv problému a chce to balón rychle dostat ven z obrané poloviny, protože na ní tancovali Němci s balónem teď příliš dlouho. Faluši. Dnes musel nastoupit na levé straně obrany. Díky šíři kádru mají Němci pochopitelně daleko víc alternativ na různé posty. Jenom co se týká levých obránců, mají tři světové úrovně. Marcel Janssen hraje vlastně jenom proto, že Filip Lahm a Christian Pander, kteří jsou v hierarchii před ním, jsou v daný moment zranění. A přesto patří vůbec nejlepším hráčům týmu Jogiho Léva. Ono není divu. Jogi Lév vystřídal od té doby, co se stal šéf-trenérem, tedy tím hlavním trenérem po odchodu Klinsmana, 35 hráčů v různých přípravách, přátelských utkáních, ale i v kvalifikačních. No a to pak někde musí být vidět. Síla kádru. Friedrich, Kurány, obránce berlínské Herty, Arne Friedrich si zopakuje vazování pod pečlivým dohledem Karla Bricknera. Schweinsteiger. Schweinsteiger se rychle zotavil z duelu s Kevinem Kilbeinem před 4 dny. Srazil se s tímhle irským porostlým kasníkem hlavami a zatímco Kilbein se za chviličku do hry vrátil, Schweinsteigerovo čelo muselo být zašito. Zápas nedohrál, ale nebylo to nic natolik vážného, aby mu to zabránilo nastoupit v Allianz Aréně, což je i pro něj pochopitelně domácí stadion. Míč na Kurányho, na kterého pochopitelně česká obrana nemůže mít úplně dobré vzpomínky, protože tenhle vytáhlý střelec dal obě branky. Zápase na Letné. Koller vyhrál hlavičkový souboj a Sionko rozkmital své rychlé nohy do pohybu vpřed, ale ani Sionkovi nohy nestačily na Kollerovu přihrávku. Mimochodem Jan Koller opět potvrdil, že se mu tady daří. Jako jediný z hráčů Brignerova výběru dal gól na tomto stadionu, ještě drese v Borussii Dortmund. A pozor, taky se tady dostal do sestavy Koller jako brankář v roce 2002. Musel na chviličku nastoupit za Jense Lehmana na poslední fázi utkání, nějakých 15 minut, pokud si to dobře pamatuji. Gól nedostal. Dortmund tady sice prohrál 2-1, ale Koller dokonce chytil dvě těžké střely a trošku z hecu, trošku z recese, ale i poněkud to bylo podevřeno fakty, se Jan Koller dostal na místě golmana do sestavy Kola. Podolsky. Výborně se vrátil Zdeněk Pospěch. Znovu je třeba pečlivě hlídat Kurányho, Mertesakra, Friedricha, Janssena, to jsou všechno skvělí hravičkáři. Po třetí při rohovém kopu úspěšný ve vlastním pokutovém území Jan Koller.
mávaný offside, ponechána výhoda, takže Čech mohl v klidu schovat balon do náruče. Basti fantasti, tak se říkalo. Ještě před nějakou dobou Schweinsteigerovi. Ne tak úplně si rozuměl s Felixem Magatem, když tento trenér působil v Bayernu Mnichov, protože Magatovi se zdálo, že Schweinsteiger neodevzdává fotbalu tolik, kolik by měl především. Tréninková píle nebyla ideální a tak ho nechal velice často sedět na lavičce náhradníků. Stále klidně vypadající Joachim Löw, ale nenechte se mýlit, on taky dokáže rozkopnout dveře šatny, když na to přijde. Frings uvázel v české síti, Galásek, Ujfaluši. Rozehrál, neriskoval Čech. Sionko si zaběhl za Jansena, ten ale chybu neudělal. Metzelder, Trochowski, Frings. Po Podolském. Ještě jednou Trochowski a Marcel Jansen. Podolský má ohromnou chuť tady ukázat, že je dobrým hráčem, že patří do základní sestavy. On má totiž problém dostat se do základní sestavy Bayernu. Není divu. Před ním je dvojice útočníků Klose, Tony. A tenhle dvojblok rozbít. Ujfaluši. Dovezl míč jenom k Friedrichovi, Schweinsteiger. Frings, Jansen, neskrotitelná přihrávka od Torstena Fringse. Borussia Mönchengladbach se stoupila v minulém ročníku, proto se tady stěhoval Jansen do Mnichova. Jeho manažer Uli Hennes, pod ním Bertie Fox a Günter Netzer. Všechno veliké postavy německého fotbalu uplynulých let jako hráči, dnes jako funkcionáři, trenéři. Schweinsteiger. Odonkor zatím hodně málo ve hře. Je to i tím, že Ujfaluši mu zatím nedává dýchat, protože pochopitelně měl připravené noty a věděl, jaké nebezpečí sobě skrývají Odonkorovi sprinty. Pospěch, zahraje si Galásek. Matějovský. Metzelder zastavil míč mířící na Sionka. Jansen. Skvělá obraná práce Kolera. Hluší pasáž v 16. minutě. S tímhle těžko mohl Pudil něco udělat, takže znovu rozehrávají akci obránci německého týmu, konkrétně Dlouhán per Mertesacker, Thorsten Frings, velký bojovník a taky hodně univerzální hráč. Jansen, Schweinsteiger, Odonkor, Mertesacker, Arne Friedrich. Nepříliš dobře zpracoval balón Podolsky, takže hra se přesune na stranu druhou díky Sionkovi průniku.
Matějovský sice nenarazil Sionkovi, ale nakonec toho málem vykvetla zajímavá příležitost pro Jana Kollera. David Odonkor. A řekl bych, že v celé své kráse, protože jak je rychlý, tak mívá problémy s tím skrotit balón, i když teď to mělo samozřejmě hodně složité, hráč v současné době španělské ligy, protože přestoupil do Betisu Sevilla. Ale on má tak nějak rychlé nohy v popisu práce, protože svého času se učil býti poštovním doručovatelem, v podstatě listonoše. Tak tam by se rychlé nohy taky hodily. Ale školu nedodělal, fotbal dostal přednost. Timo Hildebrand bude odkopávat od branky. Pamatujete si ho určitě z našeho nedávného přenosu utkání Ligy mistrů mezi Valencií a Chelsea. Kuráni bezvadně zpracoval na prsou. Trochovský. Odonkor proti němu stojí Ujfaluši. Výměna balónu s Trochovským. Prima signál. A pak už zase úspěšný atak českého bránícího hráče. V tuto chvíli to byl, mám pocit, že Libor Sionko. Ne, Zdeněk Pospěch. A faul Trochovského je nad slunce patrný. Tak trošku podobný úděl jako David Rolín mu byl určen, protože je odchovancem Bayernu, stejně vlastně jako David Rolín, ale ani jednomu z nich se nepodařilo prosadit se do hvězdného kádru zdejšího klubu. Oba skončili v Hamburku. Vysoká noha Daniela Pudila zastavila nadějnou akci. To určitě bolelo, přes špičku dostal podrážkou, tedy vysokými kolíky, a Daniel Pudil. Ale už předtím bylo pískáno. Schweinsteiger, Frings a Löw. To je trojice, která má co říci. Za Löwem jeho asistent Flick, v bílé bundě Andy Köpke, bývalý skvělý golman, dnes trenér brankářů reprezentačního týmu. Kurány, po něm Kováč. Pískán faul na Schweinsteigera, i když to vypadalo, že šli s Galáskem do souboje víceméně stejným způsobem. Nicméně anglický sudí rozhodl, že se bude kopat na Čechovu bránu. Takže všichni muži v červeném, jak se slyší a patří v podobných situacích za balónem. Tentokráte míč dojel po vzduchové lince jenom k Ujfalušimu. Takhle si to Schweinsteiger nepředstavoval. Určitě chtěl najít rozběhnutého Jansena, ale přihrávka se muži, který reprezentuje Německo už od 15 let v různých výběrech, hrubě nepovedla. Je z fotbalové rodiny, jeho bratr Tobias hraje nižší soutěž v Braunschweigu. Matějovský. Plašil dostal balón na paty, přesto se ještě pokusil něco s tím provést. Pospěch. Sionko.
Štěpán. Takže to bude zřejmě práce pro levačku Daniela Pudila po zákroku Trokovského. Mimochodem faulující Trokovský, když se ho ptali novináři, jaký kdy viděl nejlepší fotbalový zápas, tak uvedl, že to byl mač mezi Českou republikou a Holandskem na mistrovství Evropy 2004 v Portugalsku. Pudilův nepovedený centr se stal snadnou kořistí domácích. Ale ti se nepodívají do otevřené obrany, protože Němcům se hrubě nepovedly hned dvě přihrávky v řadě a je na nich znát přece jenom určitá nervozita. Nastupovali do utkání s tím, že jsou jasní favorité, viděli se hodně nahoře. Holler skvěle splepl k Matějovskému a Matějovský se prosadil do výborné šance a skvěle, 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 skvěle. Marek Matějovský nahradil v daném momentu Tomáše Rosického 100%, protože si nejenom poradil s bránícími německými hráči, ale také si vychutnal Tima Hildebranta a nevím, kdo z vás má vsazeno na 0-2 po 23 minutách. Já teda ne. Tak ještě jednou, zase akce začala u Kolera, který si připisuje druhou gólovou asistenci. Jeho prsní sval poslal míč přesně k nohám Matějovského a ten si nic nedělal z Frince. Myhl se kolem Metzeldera, ustál jeho nedovolený zákrok, nepadl a doslova, nedá se to říct jinak, než že se vychutnal Hildebranda, který nezůstal stát na nohou, přece jenom se položil, otevřel zadní kout své branky, no a ha, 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 0-2. Myslím, že z německého pohledu je to jednak vývoj velmi nečekaný a jednak hodně nepříjemný i z toho pohledu, že de facto se Bricknerovi svěřenci dostali do dvou výraznějších útočních akcí a jsou z toho dva góly. A pozor, dvakrát přes tolik chválený střed německé defenzívy. Znovu ale třeba ocenit pensum práce, které v obou případech odvedl Koller. Nezapsal se mezi střelce, ale dvakrát vyzval své kolegy k tomu, aby si připsali gólový zásah. Myslím, že z něj teď mají Metzelder a Mertesacker hodně těžkou hlavu. Jestli se na dnešní zápas kouká Milan Kundera, a já v skutku nevím, jestli je tenhle významný spisovatel fotbalovým fandou, tak by rozhodně mohl začít psát esej o nesnesitelné lehkosti fotbalových kouzel. Tentokrát k ním měl hodně blízko Schweinsteiger. K dokonalosti chybělo pár centimetrů. Tohle jsou nebezpečné momenty, protože ve chvíli, kdy česká obrana udělá několik kroků vpřed a není připravena na hru takzvaně doplných, tak pak při rychlejším protiútoku mohou být Němci hodně, hodně nebezpeční. Tentokrát byla dobře postavená pravá tyč Čechovy branky. Sakr, Urány, včas vystoupil proti Schweinsteigerovi Kováč, Metzelder. Real Madrid chtěl Metzeldera zpátky,
ve chvíli, kdy už bylo rozhodnuto o německém postupu, tak funkcionáři Realu zaslali dotaz na německý fotbalový svaz, jestli by Metzelder neoželel zápas proti České republice a nejel se připravovat s Reálem. Jednoznačně odmítl tuto variantu nejenom Metzelder sám, ale pochopitelně i Jogi Löw. Kurány. Překvapivá střela, která ale nezaskočila Petra Čecha, který si dnes navlékl kapitánskou pásku. Je to pro něj dost výjimečný moment. A zase Koller úspěšně proti Mertesakrovi. A tentokrát Plašil vyzkoušel, jestli je ve střehu Timo Hildebrand. Ale musím říct, že po dlouhé době dostává Jan Koller míče, které potřebuje ne na hlavu, ale na prsa, na tělo, protože v tu chvíli je v podstatě nebránitelný. K němu se nedá dostat při jeho rozměrech. Předskočit taky velmi těžko. Plašilův centr. Hildebrand posunul míč alespoň k Frincovi. Ten se vymotal ze svízelné situace. Schweinsteiger. Odonkorovi balón díky Galáskovi nedoputoval. Takže česká defenzíva se stačí sformovat. Má na to dostatek času. V delší době ofenzivní výpad v podání Jansena. Bude se vazovat po zákroku Pospěcha, který může nabídnout také velmi rychlý pohyb. O tom se mohl před chviličkou Jansen přesvědčit. Podolsky. Jansenův centr opustil hrací plochu a jenom tak trošku dosvědčuje rozpaky v útočné hře domácích. Podolsky, velká očekávání a zatím žádná sláva z jeho úhlu pohledu. Teď centroval po akci Trokovského, ale i tenhle míč odvrácen. Trokovský, Jansen. A zase jeden ze dvou polských rodáků, kteří dnes nastoupili za německý tým. Trochovský na Kurányho a pak už žádný problém. Kdyby mohl ještě dnes hrát zraněný Kloze, tak by tady byli hned tři muži narození v Polsku. Franz Beckenbauer, Uwe Zeller, pod nimi Matthias Sammer. Že by z jejich tváří sálala spokojenost, to bych se tedy hádal. Kurány, Trochovský. Dobře, velmi dobře to udělal Pospěch. Donutil ho v druhé kličce na pravou nohu, kde byl připravený Galásek. Schweinsteiger, Jansen. Tak jako před chvílí. V osobním souboji úspěšný Pospěch, tentokrát je proti Jansenovi.
Pro Hildebranta to není zrovna šťastný zápas. Dvakrát si sáhl na balón ve chvíli, kdy ho vytahoval ze sítě a nemusel přitom předvádět žádný extra zákrok. Friedrich. To bude dlouhé i pro Odonkora. Zahrál si už na mistrovství světa. V minulé sezóně poté se stěhoval do Španělska, do Sevilla, ale do Betisu Sevilla. Tentokrát Matějovský narazil, a to takže dost tvrdě, na Mertesakra. Ještě mu přitom naložil, proto budou Němci rozehrávat od vlastního pokutového území. Konkrétně to byl 198 cm vysoký stoper Werderu Brémy per Mertesakr. Odonkor. Arne Friedrich neprostrčil kolem Pudila, takže zase všechno zpátky až Hildebrandtovi, který se nechal slyšet v tisku, že až Jens Lehmann odsedí svůj jednozápasový trest, tak mu rád uvolní místo brance. Otázka je, jestli o to bude Jogilev stát, i když Lehmann podal výborný výkon v Irsku, ale v Arsenalu nechytá. Trochovský. Schweinsteiger, Trochovský. Frings. A jeho tečovaná rána skončila vedle pravé tyče branky Petra Čecha. V době, kdy je odehráno 34 minut. Zase u toho byl Zdeněk Pospěch. A aby se to nepletlo, taky teď odhlavičkoval od branky českého týmu. Frings. Ještě jednou bude hazovat muž, který se narodil v městě Čech v Polsku. Odonkor pro změnu. Odonkorův otec je Haňan. Friedrich. Kurány ho nepochopil Mertesakr, který se dlouhými kroky vrací zpátky na své místo. Tohle je Filip Lám. Jak řečeno, díky zranění nemůže nastupovat ani za nároďák, ani za Bayern. Mertesakr v hlavičkovém souboji předčil Kolera, Odonkor. Friedrich. A zase musí domácí dozadu. A leckdy až sedmičlenná obrana mužů v červeném jim dělá veliké problémy. Možná, že teď na ně vyzraje Odonkor, nevyzrál. Pokudán jim Jansen. Trochovský. Výtečný centr, ruka ve vzduchu, kterou mával Daniel Pudil. Hodně zmátla Kurányho a možná i díky tomu nakonec skončil balon mimo. Ale asi by se nemělo stávat, že u Kurányho zůstane Daniel Pudil, protože přece jenom hlavičkové schopnosti těchto dvou hráčů jsou výrazně rozdílné. Plašil. Pospěch, Sionko. Situaci zvládl Marcel Jansen. Miroslav Klose, představování zraněných německých hráčů pokračuje. Ani útočná star Bayernu Mnichov po dlouhých měsících Brémách se přestěhoval do Bayernu, i když Klose měl spoustu nabídek i z velkých evropských klubů, zahraničních, neněmeckých.
A zatím s Lukou Tonym vytvořili skvělé, skvělé útočné duo. Teď bude sledovat, co vymyslí jeho někdejší spoluhráč z Brem, Thorsten Frings. Po Kuránim Jansen. Kevin Kurány na podruhé. Nedostal čas, aby mohl vymýšlet nějaké nepříjemné pletichy před Čechem. Friedrich, Schmansteiger. Třicátá osmá minuta. Ujfaluši mu vyběhl pomoci s Odonkorem Čech a zvládl situaci nabítečnou. Kurány hodí si pro míče skutečně hodně často až půlící čáře, protože na hrotu jich dostává hodně málo. Podolsky. Plašil bezvadně, předskočil Kurányho. Jenomže míč se dostal zase daleko blíž Čechové brance, než bylo v daný moment únosné. Galásek se střelil Podolskyho. Muže, který má fotbal také v genek, protože jeho otec Valdemar v Polsku hrával v nejvyšší soutěž. Maminka byla výborná házenkářka, ale když jim přestal vonět reálný polský socialismus, čemuž se tedy opravdu nelze divit, tak se sebrali a vydali se do Německa, protože Podolského děda je Němec. Teď zmíněný chlapík vytěžil další rohový kop. Odonkor. Spíš jen tak naslepo vrátil balón před branku, takže jenom tak lehké protažení pro jedničku Chelsea, který se mimochodem s Kuránym utká zanedlouho, protože Chelsea čeká duel se Schalke v Lize mistrů. Bernd Schneider, vedle něj Michal Balak. Tak to už jsme viděli v podstatě všechny zraněné velké hvězdy týmu Joachima Löwa. Trochowski. Hned čtyři hráči v červených dresech se zběhli k Schmansteigerovi a znemožnili mu hrát. Kohler tentokrát neudržel rovnováhu, ale zase to byl ten balon na hruď. Tak jak to má být? Fixová přihrávka bude ještě k dostižení pro Jansena. Kováč byl ale dobře postaven. Navíc Jansenův centr nebyl z těch nejpovedenějších. Řekl bych, že Frings s Trochowským předvedli akci hodně charakterizující první poločas ze strany velkého favorita. Možná, že Jogi Löw by teď nejraději sedl na svůj ultralight, což je činnost, při které on relaxuje. Jenomže musí koukat na to, co se děje na trávníku Allianz Areny. Kurány,
Schweinsteiger a pak už jenom rozehnal. Jeden na jednoho, Metzelder a Koller, ale Metzelder měl balonu daleko blíž. Na 40 metrech od branky Petra Čecha je rozprostřena síť 9 českých rybářů. Výtečně teď nacentroval Trochovský na Kurányho, který zůstal po druhé v hodně dobré pozici, ale i tentokrát trefil v podstatě totožné místo jako zhruba před 7 minutami. No, bylo by to určitě hodně nepříjemné dostat gól těsně před koncem poločasu. Mirko Slomka, trenér Schalke 04, tedy trenér Kevina Kurányho, také s hodně zadumaným výrazem. Tohle byla naprosto vyložená šance. Rozehnal, měl Kurányho za zády, Ujfaluši před sebou, ani jeden z nich nebyl dostatečně blízko, aby mohl bránit útočníkovi německé reprezentace. Druhá vážnější chybička v podání české defenzívy, ale ani jedna zatím nebyla potrestaná gólem, tudíž Bricknerův výběr vede 2 minuty před koncem prvního poločasu 2-0, což je velmi příjemné sdělení. Koller prodloužil na Sionka. Sionko přinutil Metzeldra zahrát do autu. Muže, pro kterého je největším zážitkem nic z fotbalu, ne, setkání s papežem. Hodně silně věřící mladý muž, Christoph Metzelder, který se vrátil po dvou velmi nepříjemných a nesmírně dlouze se léčících zranění. V podstatě 2 roky nehrál fotbal. Tohle je offside, škoda. Koda Matějovský prostrčil na pospěcha. A i uhled Karla Bricknera zaletěl na velkou tabuli za brankou. I český kouč tedy ví, že chybí 40 vteřin do konce prvního poločasu, pokud anglický arbitr nenastaví. Kurány. Frings, Jansen, se štěstím Matějovský vyvezl balón, Poplašilovi bude moci ještě hrát Pudil, před bránku směřuje Koller, ale centr v klidu ukryl do rukavy Hildebrand. 1 minuta. To je nastavený čas. Trochovský si vůbec nerozuměl se Schweinsteigerem, který se mu cukl před, ale hned se zase zastavil. Plašil, pospěch. A teď už to budou pochopitelně chtít čeští reprezentanti dohrát. Klidu s balónem u nohy. Šest tisíc českých fanů, to je číslo, které bylo uváděno, je zatím v Allianz Aréně nesmírně spokojeno. Díky brankám Sionka a Marka Matějovského vede česká reprezentace v mnichovské Allianz Aréně 2-0, což je prozatímní výsledek, který zavdává k optimismu. A myslím si, že poločasový rozbor, který teď bude následovat na Kavčích horách, bude určitě hodně veselý. Není liž pravda, pánové.
V rámci finálových turnajů mistrovství Evropy jsme s Němci odehráli několik vpravdě historických zápasů, tak se je teď pojďme trochu připomenout. Tak až na ten nešťastný gól ve finále mistrovství Evropy 96 od Olivera Birochova, to bylo pěkné pokoukání. Je vidět, že nám Němci asi evidentně svědčí při mistrovství Evropy. Jinak pokud se vrátíme do reality dnešního středečního večera v Allianz Aréně, tak vy jste mi to tady už říkal v průběhu prvního poločasu, že vás Němci trošku zklamávají. Tím v žádném případě nechceme snižovat naše velmi cenné vedení. Tak já myslím, že naše mužstvo předvádí to, co si přece vzalo. Disciplínu, dobře vykrývají prostory ve středu hřiště, snaží se narušovat kombinaci. Ze strany Němců mi tam chybí ten jejich důraz, agresivita a to, co je zdobí, protože tou fotbalovostí, kterou se chtějí prezentovat nebo se prezentovali první půli, si myslím, že to není ta jejich silná stránka. Ta vždycky přijde až jako druhotný prvek toho, že to odjezdí to utkání a hrajou 100% koncentrovaný. A když jsme tam viděli, co dokážou vytvořit ty dva stopeři, ty mi připadají, že vůbec nevědí, že hrajou fotbal dneska, protože za normálních podmínek, a tím nechci snižovat kvalitu Matějovského průniku, zakončení výborný, vyřešil to, ale ten stoper to musí přerušit už faulem, třeba na žlutou kartu, a k této situaci vůbec by ho neměl pustit. Jo? Myslíte si, že přijde nějaké mytí hlav v německé kabině, přestože už oni body nepotřebují, tak jde o prestiž, dívá se na to určitě kromě Allianz Areny pomalu celé Německo u televizních obrazů. Tak někde psali, že to snad přenáší 160 televizních stanic. Navíc celý svět. Takže by to byla dost velká z německé strany ostuda pro ně, hrajou doma na supermoderním stadionu. Takže jsem přesvědčený o tom, že jim není lhostejný výsledek dnešního utkání a předvedená hra, ale zatím nám toho moc neukázali až na Kurányho, který se po 20 minutách rozběhal, že jo, Podolský v útoku neexistuje. Takže si umím představit, že trenér nebude volit zrovna příjemný slova v kabině a že uvidíme druhou půli trošičku běhavější, agresivnější německý mužstvo. Když se na to podíváme z opačného úhlu pohledu od nás a budeme hledat pozitiva, tak zaprvé nepamatuji, že by v základní sestavě v takhle důležitém utkání hráli tři fotbalisté z České ligy, kteří jsou navíc vidět. Matějovský, už o tom byla řeč, dal krásný gól. Takže je to zřejmě cenné zjištění především pro Karla Bricknera. On je známý svou konzervativností. Pokud by to šlo, tak by zřejmě odehrál i celý kvalifikační cyklus, třeba s jenom 13-14 hráče. Najednou je vidět, že to jde, i když jsme si vyjmenovali některé ty německé nedostatky i z hráči, kteří jsou v takzvaně širším kádru nebo v něm možná ani nebyli ještě přednedávnem. Tak vždycky jsme to sváděli na to, že nemáme kde brát, a je vidět, že kdyby se trpělivější a dávala se šance, tak jsou tady dobrý fotbalisti a dneska ty tři, kteří z naší ligy naskočili, tak i po stránce taktický si myslím, že to zvládají velmi dobře ty pokyny. Není to jednoduchý, protože u té televize to vypadá jednodušeji než pro ty kluky na tom hřišti, tam přece jenom se to hraje, i když jsem podotknul, že Němci se mi nelíbí, v jakým hrajou tempo, ale přece jenom ta hra má určitý tempo. A všichni tři i Zvindě Pospěch na tom pravém beku zatím bezchybný, takže si myslím, že se ukazuje, že máme i my tu možnost ten kádr trošičku rozšířit a udělat si takovou větší zásobu reprezentantů. Pojďme si teď společně prohlédnout to důležité, co se zatím v Mnichově odehrálo. Tak my jsme se vychutnali vpravdě s nový vstup do zápasu. Už ve druhé minutě nasměroval Plašel chytrou přihrávku na hranici offsideu za německou obranu. Tam ji vlastně předpřipravil Jan Koller pro Libora Sionka. A jak už bylo řečeno kolegou Jaromírem Bosákem, Libor asi nedal příliš snadnějších gólů ve své kariéře. Bylo to nezišné od Jana Kollera. Pokud se jednalo o postavení mimo hru, tak bylo opravdu nepatrné a rozhodčí vlastně mají minimální šanci to dokonale posoudit. A pak přišla další akce, která začínala u Kollera, a Marek Matějovský neměl žádný strach z velkých jmén ze stoperské dvojice Metzelder-Mertesacker. Našel si mezi nimi cestičku, kterou proměnil ve vydlážděnou dálnici a nakonec to všechno korunoval nesmírně chytrým zakončením přesně do míst, kam se vešel míč. Němci byli dlouho neškodní. Poprvé zahrozil touto střelou Bastian Schweinsteiger. Ta střela byla nepříjemná pro dnešního kapitána Petra Čecha, protože dost těsně před ním skočila. To brankáři opravdu nemilují. A závěr poločasu přinesl i dvě šance ze vzduchu, jak jinak Kevin Kuráni, který nás tady na Strahově sestřelil dvěma góly, dvěma hlavičkami. Ta první ještě
nebyla na pohled tak nebezpečná, ale tahle ta druhá, to byla vlastně tutová gólová šance. Normálně se nemůžu, Bundesliga tohle to suverénně proměnil. Naštěstí pro nás to dal vedle. A... Co si myslíte, že teď probíhá v české kabině? Tam je určitě spokojenost, ale trenér Brückner rozdává taktické pokyny, jak odehrát druhý poločas, abychom pokud možno, když to máme tak skvěle rozehrané, odvezli z Mnichova 3 body, protože ty by nám definitivně zaručili euro. Tak já myslím, že na tom stylu naší hry se až tolik toho měnit nebude. Samozřejmě asi bude nabádat hráče k tomu, aby se už uspokojili s tím výsledkem 2-0, protože je to ošimetný. Soupeř může v začátku druhého půle dát kontaktní gól, nakopne ho to a mohlo by to být ještě horkých 45 minut. Myslím si, že bude nabádat k tomu, aby využívali toho, že Honza Koller dneska zakryje opravdu spoustu dobrých balónů na hrotu. Nakonec z toho byly i ty 2 gólové akce a to doplňování, aby jsme nepolevovali a posouvali tu hru víc do středu hřiště a tam se snažili dobrým rozestavením, dobrým vystupováním napadat tu rozehrávku Němců. Musíme si především dát pozor na ty dlouhý nakopávaný balony za obranu, hlavně přes pravou stranu, ten Odorko je rychlej, ale myslím si, že budeme pokračovat ve stejném stylu, jakým jsme začali a Němcům to dělá velký problém. Už od utkání s Irskem asi v Čechách vůbec nikdo nepochybuje, že postoupíme na euro. Myslíte si, že pokud se nám to podaří už v tomto utkání v Německu, tak bude v těch zbývajících 2 zápasech coach Brückner experimentovat, jak to předvedl třeba jeho dnešní konkurent pan Lev, nebo se zachová konzervativně a bude to chtít odehrát s tím nejlepším, co má k dispozici? Tak těžko říct, to další utkání a rozlučka s kvalifikací hrajeme se Slovenskem, to jsou prestižní zápasy. Určitě tam zohlední to, pakliže by měl hráče, kteří mají větší zatížení, jak v evropských pohárech v lize, drobný zranění, tak určitě by nešel do rizik, aby se z těch drobných zranění staly velký a narušilo by to přípravu na mistrovství Evropy. Ale každopádně najde ten správný myšlenku, že zachová kostru mužstva, určitě si prozkouší hráče, mis dneska Pospěch nebo Matějovský, aby jim dal další příležitost a ošál si, jestli připadnou v úvahu pro to blížící se mistrovství Evropy, kam už věříme všichni, že postoupíme. Váš odhad, myslíte si, že naši už to utkání ukočírují, tak říkajíc, nebo Němci mají ještě na nějaký zvrat? Tak myslím si, že už to ukočírujeme, bylo asi špatný, protože, jak říkám, mě tam chybí ta německá zarputilost a chuť rád, takže si umím představit, že přeřadějí z té 2 minimálně na 3, nebo na 4 a brzký gol do naší sítě, kdyby padnul, by to mohl zkomplikovat. Takže nás čeká ještě 45 minut poctivý práce, to jsme viděli v těch ukázkách. Němci tam měli 2 gólovky, Schweinsteiger, ta střela nebezpečná a myslím si, že tyhle situace budou druhou půli přibývat. Uvidíme, jak to všechno dopadne. O tom už vás přímo z Mnichova poinformuje Jaromír Bosák. Vítejte znovu v Allianz Aréně. Ještě nám chybí pár desítek vteřin do začátku druhého poločasu. Jsem hodně zvědav, jestli Joachim Löw stáhne ke střídání. Je pravda, že se hodně pečlivě rozcvičoval Clemens Fritz, kterého vidíte. Stejně tak to bylo u Simona Rolfese. A tak koukám, že Rolfes už má taky bunu dole. Takže hned 2 změny. Hansi Flick, Levův asistent, teď Fritzovi vysvětluje, co se po něm vlastně chce, co se dověděl v kabině a i během prvního poločasu od Joachima Löwa. Karel Brückner zatím asi nebude mít důvod změnit sestavu. Ale z toho, že by se měli objevit Rolfes a Fritz, se dá usoudit, že se budou dít změny spíš v defensivnější části sestavy Německa, protože oba dva hráči patří spíš k těm, kteří mají silnou stránku ve hře dozadu. A
Dostal Frings, ten si asi svůj 70. mezistátní zápas představoval trošku jinak. Ještě jedno jubileum mají dnes Němci v sestavě. Janssen hraje po 20. Na hřiště nevidím Strachovského. A do stoperské dvojice se postavil Arne Friedrich, takže už je to jasné. Ze hry půjde, nebo šel, Metzelder. Friedrich zaskočí na jeho pozici, Fritz půjde na pravého beka. No a Simon Rolfes se postaví do záložní řady. Všechno připraveno k začátku druhého dějství. Kelvin Fritz, to je 26-letý, už relativně zkušený fotbalista. Je otázkou, jestli výkon Metzeldera byl tak nepovedený z pohledu léva, nebo přece jenom v zájmu příštích dalších dobrých kontaktů napůl vyhověl přání Realu a Metzeldera po poločase sundal ze hřiště. Lukas Podolský, žlutá karta. A nevypadá to vůbec dobře s Jaroslavem Plašilem. Podolský nemůže říct ani ň. Teď spíš než to, že Podolský mu byl udělen karetní trest, jsem zvědav na to, jak to dopadlo se záložníkem Osasuny Pamplona, Jaroslavem Plašilem. Podolskému odskočil balón a pak trefil kotník stojné nohy českého středopolaře. Hodně bolestivý moment. No a zatím tedy Plašil nevypadá dvakrát nevesele. Podolský určitě musí být zatím frustrován, protože když už tedy dostal šanci a chtěl se pořádně předvést, tak zatím si nějak výrazně nekopl, za to tedy prokopl Plašil. Kováč, nohy balovou smečí, našel Rolfese. Foulovaný Schweinsteiger. Odonkor. Mertesacker. Plašil se vrátil do hry, takže snad to půjde. Rolfes. Janssen. Rolfesova ulička byla dokonalá. Janssenův centr mizerný. Friedrich. Jemu pozice stopera není cizí, dlouho hrával na této pozici svého času i v reprezentaci, než se usadil na pravém kraji.
Mertesacker. Kurány. Tentokrát fauloval Kurány, jeho obětí se stal Galásek, který prožívá Bundesliga krušné časy, protože po loňské velmi úspěšné sezóně Norimberku se tento klub výrazně trápí. Dvakrát po sobě zastavoval míč z českých kopaček Mertesacker, jenomže Němcům se nepodařilo vyvést, ale ani české reprezentaci rozvinout nějaký nebezpečný útok. Kurány, Rolfes, Frings a zase Simon Rolfes, hrající v Leverkusenu. Jansen, Schweinsteiger. Hodně hlasitě si řekl Galáskovi o faul. Rozehraje Thorsten Frings, z kterého by asi takový Karel Jarolím neměl velkou radost. Ani ne tak z fotbalových kvalit Thorstena Frinkse, ale co se týká stravování. Nesnáší zeleninu. Muž, který bude rozehrávat. A volný přímý kop. Rozehrál dobře. A i když Němci teď ukazují, že tím posledním, kdo se dotkl balónu, byl Pospěch, tak se bude kopat od Čechovy branky. No a je to tak. Pospěchova kopačka poslala balón mimo hřiště. Rolfes. Odonkor. Fritz. Frings. A zase pravý obránce Werderu Brémy. Galásek. Podolsky mu dýchat nenechal, ale nakonec to stejně skončí. Skončilo dobře pro českou reprezentaci. Tomáš Ujfal už je bude vazovat. Matějovský. Moc daleko se nedostal, takže zase musí hodit zpátečku. Rolfes o Donkor. Ujfal už ho předběhl. Kurány. Schweinsteiger. Jansen. Podolsky. Pašil vyhrál souboj a poslal dopředu nesmírně aktivního Pospěcha. Musím říct, že herní pojetí v dnešním utkání u Pospěcha se mi velmi líbí, byť teď neuspěl se svým útočným výpadem. Mertesacker, Rolfes. Podolsky, Schweinsteiger. No, tak to byl pokus předem odsouzených zániků. Schweinsteiger neměl rychlost a přesto se vydal vstříc čtyřem bránícím hráčům. Daleko příjemnější pozici má Matějovský, ale musí počkat, až mu někdo naběhne do pokutového území. Udělá natěsno Fritz a uspěl. Jenomže se čekalo z německého pohledu příliš dlouho, takže z rychlého protiútoku je postupný. Frings. Rolfes, Plašil zastavil jeho kumelici. Asi Jonko má před sebou
Volný prostor, který mu teď zúžil Friedrich. Matějovský. Sionko. Friedrich nedovezl míč až za brankovou čáru, takže Sionko může pokračovat ve hře. Pospěch. Plašil. Galásek. A zase Plašil. Faulovaný Kuránim jednoznačně. Muž z RIA, Kevin Kuránim. Defenzivní práci, tentokrát za hranicí fotbalové legislativy. Matějovský. Na Kolera. Koller fauloval Mertesakra při výskoku. Do Německa se Jan Koller určitě vrací rád, protože tady zažil skvělé časy s Borussií Dortmund. Dodnes se tady na něj hodně vzpomíná, pochopitelně i na Tomáše Rosického. Tohle je ale Schweinsteiger. Kličku dovnitř přečetl dobře Kováč. Rolfes. Chtěl nasadit jesle Galáskovi, ale netrefil přesně. No, Rolfes dostal do potíží Friedricha. Mertesakr. Vzorem Mertesakra je Franz Beckenbauer, i když tedy jsou poněkud rozdílných postav. A rozhodně měl Beckenbauer daleko lepší kopací techniku a přehled ve hře. Mertesakr se může na podobně dlouhou dobu zabydlet na místě středního obránce. Teď ale bude hodně dusno před Petrem Čechem. Plašil tam jednoznačně, Podolskému vysvětluje, že tahle filmovačka u něj rozhodně sympatie nezískala. No, bylo to bok na bok s Radkem Kováčem. Buď jak buď, verdikt je vynesen a teď je otázka, kdo a jak. Schweinsteiger připraven. Zeď prodloužili Rolfes a Mertesakr, takže Čech toho moc nevidí. Dobrý zákrok Petra Čecha, nebyla to neřešitelná chvilka. Němcům chybí tradiční exekutor podobných situací, Bert Schneider, ale ani Schweinsteiger se nemusí stydět za svou kopací techniku. A podobně to platí i pro Marka Matějovského. Dobrý den, pane Hildebrande, já jsem ještě tady. Rána do pravé tyče. Poněkud unikla německé režii. Z dobrých 25 metrů se opřel do balónu. Marek Matějovský, Libor Sionko, autor prvního gólu, pouští na hřiště Stanislava Vlčka. První střídání v českém výběru. 58. minuta a ještě jednou teď pumelice Matějovského, hodně nečekaná pro Hildebranda. Určitě se nedá mluvit o tom, že by s Markem Matějovským nějak zlomala nervozita nebo že by se lekl velkých zvířat v bílých dresech. Jestli Němcům něco chybí, tak je to pohyb v ofenzivní linii.
Nedokáží se pořádně uvolnit, což je pochopitelně hodně v souvislosti i s tím, že český tým brání v 8-9 lidech. Ale přece jenom se mi zdá, německý tým poněkud líný. A to Jogi Löw říkal, že na jeho vkus pořád je jeho výběr vlastně pomalý. A to i při těch nejlepších zápasech letošního roku. Nemyslel tím rychlost Anzich, ale spíš to, že hráči neabsolvují tolik sprintů ve 100% nasazení, kolik by bylo potřeba a zdrávo. Třeba si změřil Bastiana Schweinsteigera před utkáním s Velsem. To byl ligový zápas HSV Bayern. No a vyšlo mu z toho, že Schweinsteiger těch opravdu rychlých sprintů neudělal ani 10 za celý zápas. Následoval hodně ostrý pohovor. Bastian Schweinsteiger byl ve Velsu posléze nejlepším hráčem Německa se 131 kontakty s balónem. Galásek. Po něm už Rolfe, Frings. Schweinsteiger. Zastavený pospěchem. Frings. Fritz. Janssen. Schweinsteiger. Znovu vítězný pospěch. Jestli dohraje Zdeněk pospěch v téhle fazóně celý zápas, tak bych se vůbec nedivil, kdyby se stěhoval v zimě do Německa. U balonu je znovu on. Sice se neprosadil proti Friedrichovi, ale svůj úkol splnil 100%, získal pořádnou porci času a území. Hlasování se ujme Stanislav Vlček, který se postavil také na místo, které dobře zná, ne úplně na hrot, ale do záložní řady. V podstatě to byla náhrada kus za kus s Liborem Sionkem, i co se týká pozice. Hansi Flick volá od rohového praporku třetího střídajícího hráče Německa, a totiž Gomeze, vysokého útočníka. Ještě předtím se ale bude kopat po offsideu. Nejdřív offside, potom faul. Zcela správně rozhodl anglický sudí. Frings, Janssen, Rolfes. Podolský zkoušel fintu, která nevyšla. Naposled, když tady Lukas Podolský nastoupil za reprezentační tým, tak dal dva góly. To bylo ve čtvrtfinále mistrovství světa proti Švédsku. To byl velmi úspěšný zápas, ale dnes žádná velká sláva. Mario Gomez už je připraven a jsem zvědav, jestli vystřídá Kurányho anebo Podolského. Kdybych se měl já rozhodovat podle předvedeného výkonu, tak bych určitě být na levově místě stáhl Podolského, ale já sedím na komentátorském stanovišti a to je úplně jiný pohled, než má trenér. Výborná přihrávka na Plašila, Jaroslav Plašil dává třetí gól! No tak to je ranec. Nevím, ale jestli dobře pamatuju, tak nejhorší domácí porážku za poslední desetiletí
utržili Němci od Anglie před mnoha lety. Bylo to 1-5. Ve 63. minutě je to 0-3 a i vlastně nególový záložník Jaroslav Plašil se zapsal mezi střelce. Dostal vynikající přihrávku, německá obrana byla hodně rozhozená. Tak nakonec ze hry Bastian Schweinsteiger, Daniel Pudil byl tím, kdo poslal balon přesně na nohu Plašila a ten si poradil jako ostřílený kanonýr. Schweinsteiger ze hřiště a hned jsou z toho tři útočníci. Gomez, Podolský, Kurány, ale jedna věc je mít na hřišti tři útočníky, ale pak to chce ještě mít někoho, kdo jim šanci připraví. Odonkor. Elegantní Matějovský. Galásek, rozběhnutý Vlček. Plašil. Nepamatuji, kdy se na německý národní tým naposledy pískal. Matějovský obkroužil Frince, Kohler, Plašil. Hildebrand se jenom koukal. Musím říct, že Němci nevědí, kde jsou. A co je uchvacující, tak to je střelecká produktivita českého týmu. Šestkrát se dostali do zajímavé střelecké pozice, muži v červeném, z toho dali tři góly, jednou Matějovský tyč. Plašil ještě navíc trefil jednou mezi tři tyče v prvním poločase a teď jeho rána šla vedle. Takže když už se tedy Kohler a spol dostanou na dostřel, tak je to velikánský malér pro obranu německého týmu. No musím říct, že si zítra milerád půjdu koupit německé noviny. Jak už řečeno, Němci byli opravdu nesmírně nahoře. Tvrdili jak hráči, tak trenéři, tak ostatně i fanoušci, že nepřichází v úvahu nějaká odveta za to, co se dělo v Praze, když Němci vyloupili českou fotbalovou pokladnu. Znáte to o tom, jak pícha předchází pád? Oček. Po pospěchovi Galásek. Udil odzbrojen, Odonkor, Fritz, Frings, Kurány, dýchat mu nedal Kováč, Kohler, Matějovský, Plašil. Pospěch. Kohler. Teď to asi chtělo přihrávku spíš do levé strany, ale Kohler vybojoval balon zpátky a div ho neprotlačil až před Hildebranda. Gomez. V loňské sezóně pilíř mistrovského Stuttgartu, nejlepší fotbalista sezóny.
Marek Matějovský byl lehce ošetřován u lavičky, ale vrátil se zase zpátky do hry. Stanislav Oček, který prožívá také nádherný rok. Navíc nebyl u ostudy v Líšni. Prince. Hned dva čeští bránící hráči Kováč a Galásek se běhli ke Gomézovi. Galásek zahraje míč do autu, protože Trostner Prince zůstal na chvíli ležet. Muž, který byl v začátcích své kariéry hodně drzý směrem ke starším hráčům a musel přijít pár výchovných lekcí, aby byl umravněn, ale on říkal, no já jsem vyrůstal s pěti sourozenci, tak ten boj o místo na slunci byl hodně tvrdý už v rodině. A nikdo nikomu nic nedaroval. Timo Hildebrand také nepoletí do Valencie zpátky s Veselou. No, to platí i pro Malaka, Schneidera až tedy kromě cílové destinace. Vedle seděl ještě Štefan Kiesling, který se dnes nevešel do nominace také díky zranění, jinak by zřejmě nastoupil. Ale když se vrátím k Hildebrandovi, nastoupil za Lehmana, který podal výborný výkon proti Irsku, dostal prozatím 3 góly, i když s nimi nemohl nic dělat. Byly to výborně vyřešené, vyložené šance v pozici českých hráčů, tak stejně se do historie zapíšou 3 góly a Beckenbauer má hlavu v dlaních. Tohle byla možná nejnebezpečnější situace před Čechovou brankou ve druhém poločase. To taky o něčem vypovídá. Ne, že bychom měli zapomínat na trápení proti Kypru a proti Walesu, to ne, ale dneska vidíme hodně vylepšený český tým. Samozřejmě hodně pomohl hned ve třetí minutě první gól, to se hraje výrazně jinak. Ale přece jenom, kdo by čekal, že to s německým týmem zacloumá takovým způsobem, jak se stalo. Marek Kulič také dostane svoji šanci na zhruba 18 minut, vystřídá Daniela Pudila, který měl zatím za sebou poločas proti Belgii, dneska zvládl 3/4 zápasu a něco k tomu v Německu. A s troškou nadsázky teď řeknu, že Marek Kulič jde nabrat do ligových a pohárových soubojů sebevědomí. Matějovský, Kujfaluši, Kler, výborně přiťukával právě na nově nastoupivšího Kuliče. Donkor. Oček nechal hrát Kurányho, což se nemusí vyplatit. Teď ale zakročil úspěšně proti Marcelu Jansenovi. Kurány. Fritz
přímo k Matějovskému, dovedl balón, ten mu poděkoval a rozběhl se na druhou stranu. Kulič. Koller. Plašil. Vlček. Asi to měla být přihrávka na Pospicha, která se úplně nepovedla. Centroval, jenomže před Podolským se z ničeho nic zjevila natažená pravá noha Radoslava Kováče. Gomez. Frings. Jansen. Výborně zasáhl. Znovu Kováč. Pospěch. Rolfes. Ale už je zase 10 hráčů v červeném na 40 metrech od branky ve dvou řadách. O střídání si říká Jan Koller a jestli jsem dobře rozuměl jeho gestu, tak mu vypadla čočka. Ukazoval si směrem k očím. Do šance se hrnul Mario Gomez do své první v dnešním utkání. Fotbalista, který má kromě německého i španělský pás. Ostatně o španělské krvi v jeho žilách mluví už jméno. Kurány faulován Kováčem, ale jinak až na jednu malou výjimku v podání Podolského se zápas odehrává ve velmi slušném duchu. Odonkor. Tahle přihrávka nemohla nadělat žádné velké starosti. Rolfes. Jansen. No zatím toho Němci kromě centrovaných balónů opravdu vymysleli pramálo. Koller. Kulič udržel balón u Faluši. No a první z domácích příznivců už se dali na pochod, protože ono výjíždět z Allianz Areny, když přijde 69 tisíc diváků. Z parkovišť to není žádná legrace a je to nadlouho, tak si chtějí udělat svíčka příhodu, navíc začalo pršet. To ten krásný, takřka letní den končí pro bavorskou metropoli hodně mizerně. Navíc i pro německé fotbalové příznivce byla očekávána veliká sledovanost u veřejnoprávní ZDF, protože souboj Němců v Irsku zhlédlo zhruba 11 milionů diváků a podobné číslo se čekalo i tentokrát při souboji s českou reprezentací. Martin Fenin. Byl o něj v Německu zájem během letní pauzy. Hodně nahlas se mluvilo o Werderu Brémy. Vystřídal Jana Kollera, který sice nerozšířil své gólové reprezentační konto, ale měl lví podíl na prvních dvou brankách.
Říkal jsem, Kolerovi se v Allianz Aréně dařívalo. Tuhle sérii si dneska prodloužil. Fenin Matějovský, Vlček. Oliver Kahn, který se s reprezentací rozloučil. I Karl-Heinz Rummenigge, který sedí vlevo pod ním. Mají hodně zachmuřené výrazy. Fenin se dostal k balonu přes Friedricha, Vlček. Pospěch. Kuráni si poradil čistě, jenomže Matějovský zastoupil Pospěcha v defensivní části práce. Lukas Podolsky. Rolfes nadpálil Pospěcha. Šest tisíc českých hrdel tady zpívá Auf Wiedersehen. Stažený Podolský, který v reprezentaci debutoval jako druholigový hráč v roce 2004, to válel za Kolín. Hrál tak dobře, že ho Klinsmann vytáhl do reprezentačního áčka. Frings, Gomez, jeho střelu zastavil Kováč v spolupráci s Rozehnalem, Kulič. Pospěch. Matějovský vyloženě si užívá dnešní zápas. Galásek. Ujfaluši. Kulič. Takže se do šance nedostal Fenin po zaváhání Rolfese. Každý z předsedů svazu má rozhodně jinou náladu. A i teď v 84. minutě vlastně Němci moc nevědí, co hrát, kudy a jak překonat několika stupňovou obranou hradbu. To je jak za Žižky. Kurány našel přesně rozběhnutého Kuliče, jenomže ten pro změnu nepředal balon Feninovi. Rolfes, tentokrát je Galásek. A pohodu, která vládne českému týmu, dokázal i Petr Čech. Chytat neměl co, tak si zahrál chvilku fotbal.
Jansen. Podolský. To je rána ze zoufalství. V sezóně 2004 se stal nejlepším 18-letým fotbalistou v bundesligové historii, protože v dresu Kolína dokázal nastřílet 10 branek. A to se v téhle věkové kategorii nikomu v elitní německé soutěži nepovedlo. Jenomže to už je minulost. Dneska se jeho výkon dá hodnotit asi tak, jako že si vlastně neškrtl. Fenin. Plašil. Kalásek. Pospěch. Možná, že ani Radek Kováč s Rozehnalem nečekali, že budou mít tak málo práce. Co myslím je hodně potěšitelný jev, který platí pro všechny aktéry na české straně. Absolutní disciplína, která v posledních utkáních ne vždy byla na té 100% úrovni. Myslím tedy disciplínu herní. Ještě jeden nedovolený zákrok. Vypíše si ho Galásek, poslal k zemi Podolského. Už rozehráno, vystřeleno a to je tak všechno. Po ránu se pokusil Fritz. To, že čeští diváci zůstanou ještě 15 minut na svých místech po skončení utkání, o tom není třeba pochybovat, myslím, že zůstanou rádi. Budou si užívat vzpomínky na zápas, který posunul českou reprezentaci na mistrovství Evropy. Dnes už je to jasné, ke zklamání Kypřanů. Zároveň ale způsobem, který mohl čekat málo kdo. Zapomenutý Kevin Kurány v offsideu, takže se neděje vůbec nic, nad čím bychom se měli vzrušovat. Ještě jeden útok si může dovolit rozvinout Marek Matějovský. Boleslavská, tedy dnes už ex-boleslavská spolupráce s Kuličem. Pospěch. Nepřesně naplašila. Kurány se snaží asi nejvíc z celého německého týmu, ale jednak jako by neměl s kým hrát a ani jemu štěstěna zrovna kopačky nepolíbila dneska.
Matějovský. To i v české lize má daleko méně prostoru uprostřed hřiště, než mu dnes nabídli němečtí středopolaři, a Matějovský toho dokázal pořádně využít. Němci už také dohrávají jenom z povinnosti a nesmírně se těší na to, až budou moci zmizet v kabině. Dvě minuty ještě budou trpět. Tolik se totiž bude nastavovat. Pospěch odpálil míč. Pochopitelně, že teď je hlavní snahou udržet čisté konto. Vyhrát o tři branky v Allianz aréně s tím, že jste žádnou neinkasovali, tak to je, jak říkají Němci, hodně respektábel. Se myhl kolem Kuliče, ale jeho centr přesně doplachtil na čelo Davida Rozehnala. V tréninkovém tempu dohrávají čeští fotbalisté zápas, který pro ně měl být průbířským kamenem díky síle soupeře, o němž se mluví jako o nejsilnějším reprezentačním výběru Evropy. Jistě každý může mít špatný den a na každý manšaft občas padne deka. Dneska se to stalo Němcům, ale z historie tuhle výhru českého týmu 3-0 v mnichovské Allianz aréně už nevymaže vůbec nic a je to nesmírně příjemné překvapení a určitě veliké povzbuzení pro hráče, kteří dnes nastoupili v červeno-bílo-modré kombinaci. A řekněme si upřímně, že český fotbal takovéto výsledky potřebuje a hlavně potřeboval to dostat se na mistrovství Evropy, což bylo dnes splněno. Uvažovalo se o tom, že bod by byl úspěch, do Prahy pojedou všechny tři a věřte tomu, že dneska bude dálnice z Mnichova přes Olymberg na Rozvadov a dále na Prahu pořádně veselá. Čeští fanoušci nemusí na rozdíl od mistrovství světa litovat cesty sousedům do Německa, aby se podívali na fotbal. Dneska v podstatě Bricknerovým mužům vyšlo, na co sáhli. Hodně jim pomohl onen úvodní gól, už o tom šla řeč, který připravil Koller pro Sionka, poté se ještě trefili Matějovský a Plašil. Vítězství disciplíny, velmi pečlivého výkonu s ohledem na detail. Kdy pamatujete zápas, kdy česká defenzíva nevyrobila žádnou velikou chybu, z které by pramenil gol? Dnes byli až na maličkosti čeští defenzivní hráči bezchybní a když mluvím o defenzivních hráčích, tak se to vlastně týká všech, kteří nastoupili, protože velkou devizou bylo skvělé počínání si v defenzivním partu. Od Čecha až po Kollera. Jan Koller může slavit další své skvělé vystoupení v Allianz aréně. Tomáš Trosický se dneska na hřiště nepodíval, ale tomu úsměv nikterak neumenšuje, řekl bych, že ho má od ucha k uchu. Poděkování divákům, já vám poděkuji za pozornost, kterou jste věnovali dnešnímu zápasu a soudím, že to taky nevidíte jako promarněné chvíle. A nedosti na tom, dohrávka bude následovat pražského studia. Já se z Mnichova loučím.
Tak my si můžeme užívat postup na Euro 2008 po zasloužené výhře, která byla upřímně řečeno daleko snazší, než by byl kdokoliv očekával. Tak Němce, pravda, nám to usnadnili, ale je třeba vyzvihnout výkon našeho mužstva, který 90 minut plnilo danou taktiku. Vyšel nám úvod zápasu, úvod druhého poločasu a jsem rád, že se nepotvrdili moje slova, že Němci se zvednou a myslím, že druhou půli byly ještě horší a můžu jenom národním týmu pogratulovat k výkonu dnešnímu i k postupu na mistrovství Evropy. Nejpozitivnějším faktem je asi skutečnost, že jsme to utkání odehráli s jakousi, nechci říct záplatovanou sestavou, ale s hráči, kteří toho zatím příliš v reprezentaci v důležitých utkáních neodehráli na zajímavých postech. Tak objevili se tam, dá se říct, nováčkové v reprezentaci, ale zas takový nováčkové to nejsou. Mají za sebou utkání v evropských pohárech a je vidět, že si můžou najít svoje místo v národním celku a odvedli výbornou práci. Dnešní ohlédnutí za zápasem bude opravdu velmi příjemné z pohledu českého diváka. Už ve druhé minutě totiž Plašil takhle poslal míč za německou obranu. Tam ho připravil na zlatém podnose Jan Koller pro Rybole a Sionka a to nás nastartovalo do velice úspěšného zápasu. Bylo to na offsideové hraně, ale pokud byl offside, tak opravdu velice těsný. Jan Koller nepřestal hrát, stejně jako Libor Sionko, který stál po jeho boku a díky tomu jsme vedli. 1-0, ve 23. minutě přišla další, v tu chvíli teprve druhá. Gólová úspěšná akce českého týmu. Hlavní zásluhu na tom všem má Marek Matějovský, který se nenechal rozhodit a naprosto neohroženě šel do středu německé obrany proti Bourákovi z Reálu Madrid. Metzelderovi uspěl a pak to skvěle zakončil nesmírně chytrou, přesnou střelou. Takže poločas byl skvělý, čekali jsme eventuální německý nápor, ale naopak přišla tahle ta střela v pohodě hrajícího Marka Matějovského, která zaťukala na tyč, dokonce to uteklo v přímém přenosu našim německým kolegům a v 63. minutě bylo definitivně rozhodnuto. Daniel Pudil vyzval k solové akci Jaroslava Plašila a ten si vychutnal zbytek německé obrany, který před ním zbyl. Takže opravdu Němci ve druhém poločase neměli žádnou šanci. V prvním byly dvě hlavičky Kevina Kurányho, které jsme ani do tohoto sestřihu nezařadili. Vpravdě historicky vysoké vítězství nad Německem, které nám určitě pozvedne sebevědomí. Každopádně vyhrát v Německu na půdě velmi silného soupeře. Už za jakýkoliv podmínek, jestli Němci postoupili, nepostoupili, musíte porazit a i ten výsledek 3-0 svědčí o tom, že jsme byli tím lepším mužstvem, kvalitnějším a prostě myslím, že se Němcům dneska tak dobře spát nebude jako po Irsku v sobotu. Na druhé straně netřeba zase přeceňovat ten výsledek příliš, začít se vznášet oblacích a myslet si, že na Euro nás všichni budou čekat s otevřenou náručí a že nám to tam půjde samo. Tak není důvod, ale poslední dobou byly takový ty skeptický názory na naší reprezentaci a ta teďka ukázala, že furt je na čem stavět, že máme dobrý národní mužstvo a že můžeme být konkurenceschopní jakýmukoliv soupeři a to myslím je to nejpozitivnější. My se podíváme teď, jak vypadá situace ve skupině, i když ty body už nás tolik nezajímají. V tuto chvíli jasné, že postupujeme spolu s Německem, na které jsme se dotáhli bodově. Irové dnes remizovali doma s Kyprem, když vyrovnávali na konečných 1-1 až v poslední minutě. Wales vyhrál nejtěsnějším možným poměrem v San Marínu 2-1 a do konce kvalifikační skupiny D zbývá odehrát ještě takovouto porci zápasů, tu vám nabídneme teď. My se můžeme těšit na sousedský souboj s našimi přáteli ze Slovenska 17. listopadu a celou kvalifikaci završíme 21. listopadu v utkání na Kypru, ale tam nám už stejně jako Němcům dnes půjde hlavně o prestiž a možná kouči Bricknerovi o zkoušení nových tváří. Tak tímto výsledkem dnešním si na to udělal prostor a záleží jenom na trenérovi, jak s tím naloží. My ještě zkusíme počkat, jestli se podaří kolegovi Davidovi Kalousovi, který je reportérem našeho zápasu přímo v Allianz Aréně, někoho sehnat pro živý rozhovor do našeho vysílání. Takže v tuto chvíli, Gintře, asi velice složité a v podstatě nemožné odhadovat naše šance na Euro. Vůbec nevíme, kdo tam bude hrát, ale víme, ještě jsme na to dnes nenarazili, že si hodně zavařila Anglie, protože prohrála v Rusku a každopádně už nemá postup ve svých rukách. A stejně složitá situace se vznáší nad Francií, nad velkými týmy. Tak vidíme, že není lehký
ty kvalifikace projít, protože těch outsiderů už je strašně málo, ty mužstva se vyrovnávají a já jsem dnešní utkání od pěti sledoval na Eurosportu a mělo výbornou atmosféru. Angličani se v podstatě celý zápas bránili, vedli 1-0 a Rusové je udělali během dvou minut dobrým střídáním. Takže my jsme postoupili, to je důležitý a svědčí to o naší kvalitě, protože jsme postoupili dvě kola před koncem té kvalifikace poměrně jasně a to myslím, že je takový ten pozitivní impuls pro náš fotbal. Já se ještě vrátím k tomu dnešnímu zápasu. Tam je také zajímavá jedna skutečnost vlastně v základní sestavě. Nastoupili jenom čtyři borci z takové té vysněné optimální jedenáctky Karla Bricknera z Eura 2004. Byl to golman Čech, obránce Ujfaluši, záložník Galásek a útočník Koller. Tak je vidět, že i po odchodu obrovských osobností Nedvěda s Poborským se ten přerod daří. Tak těžko se nahrazují takovýhle borci, protože hlavně ty posty těch krajních záložníků v dnešním fotbale jsou hodně důležitý, ale musí se na tom pracovat. Je vidět, že je tady nějaký potenciál hráčů a máme na to teď v podstatě půl roku najít tu vhodnou skladbu, ke který přijdou zpátky, že určitě Rosický, Ankurovský, co všichni doufáme, že budou zdraví, nebudou pod nějakým jiným výpadkem, takže první krok jsme udělali a teď máme čas na to připravit se na ten další, aby jsme uspěli a důstojně reprezentovali na Evropě. Na druhé straně bylo asi naivní domnívat se, že po odchodu Nedvěda a Poborského bude náš tým hrát stejně kvalitní fotbal a dosahovat stejných výsledků, jako s nimi. Přece jenom to byly persony evropského formátu. Tak myslím, že to bylo i nemožné, protože Pavel Nedvěd to dokazuje ještě dnes a Karel byl jedinečný v tom svým pojetí hry a vůbec tou svojí chytrostí dávat góly, připravovat góly. Takových hráčů se moc nerodí ani v jiných zemích a musí se na ně čekat, takže i ta trpělivost u nás musí být na místě. Možná by nám ale mohlo vyhovovat, že pojedeme na Euro do Švýcarska, do Rakouska, rozhodně ne v roli favoritů. Budeme někde v klidu v závětří, nebude na nás upírána taková pozornost. A my se teď podíváme přímo do Mnichova, kde má připraven David Kalous reprezentačního trenéra Karla Bricknera. Takže Davide, máš slovo. Dobrý večer z Allianz Areny ještě jednou. Karel Brickner, trenér, který dovedl mužstvo na mistrovství Evropy. Gratuluji. Asi vím, co řeknete na začátek. Dobrá práce. To je fráze už trošku. Já řeknu něco jiného. Poděkování a kompliment všem hráčům. Čekal jste, že bude takovýto výsledek, že dobijete Německo v nejlepší aréně vlastně v Německu? A tak samozřejmě optimismus máte vždycky, ale samozřejmě s pokorou a ta tam byla. My jsme se na to velice dobře připravili a byť jsme museli hodně improvizovat, tak říkám, prostě bylo to odvedené až úplně do maxima od některých hráčů, respektive ode všech. Ale ty improvizace vyšly víc než na 100%. Marek Matějovský možná to překvapilo, že hrál, protože se spíše čekalo, že bude hrát David Jarolím, ale Marek Matějovský hrál ten poslední přípravný zápas v Teplicích. Třeba rozhodl jste se podle toho? Ale tak bylo tam více variant, ale prostě tuhle trojici v tom středu, Galásek, Matějovský a Prašil, ta byla jasná, když vypadal Rosický. Defenziva pracovala na 100%, vlastně Němce nepustila do vážnější šance, kromě Kurányho hlavičky v prvním poločase. Ale to je základ, my jsme se naučili dobře pracovat defenzivně, celý mužstvo obrana v fázi hrajeme poctivě od prvního útočníka až po posledního a já si myslím, že to je taky naše dominanta teď a my jsme dostali víceméně poslední normální gól s naším soupeřem na Spartě, že? Tomáš Rosický nehrál, jak vidíte dalšího působení v mužstvu? Ale určitě, my jsme nechtěli riskovat a já jsem říkal, že prostě zdravý hráče je pro mě přednější než třeba bodový zisk. Já jsem se rozhodl podle toho už dopředu. Jak tedy dohrajete kvalifikaci? Budete dál třeba zkoušet další typy hráčů? Třeba na pravé straně Zdeněk Pospěch odehrál výborný zápas a ukázal své možnosti. Toho nemusíme zkoušet, on tak hraje výborně ve Spartě, že? Čili my ani víceméně nezkoušíme, ale zařadili jsme dva hráče z 20, dva z 21 a já si myslím, že už budou pomaly v základním, teda v tom širším kádru. Jste tedy na mistrovství Evropy vlastně dva zápasy před koncem kvalifikace. Jak se tedy cítíte, co by kouč, který měl svým způsobem i nějakou kritiku v průběhu té kvalifikace z médií? Jsem si zvykl. Díky a gratuluji. Takže to byla slova Karla Bricknera. Já poděkuji Gintru Bittenglovi za návštěvu a odborné glosy vám děkujeme za pozornost a
Zase příště u fotbalu, nashledanou.